Hradecké Tylovo nábřeží obsadili stánky a stolečky reprezentující možnosti vysokoškolského vzdělávání v Hradci Králové. Program, který netradičně představil možnosti vysokoškolského studia, byl určen nejen pro středoškoláky. Nábřeží vysokých škol představilo Univerzitu Karlovu, Univerzitu obrany i Univerzitu Hradec Králové a všechny její fakulty. Zájem byl především o praktické ukázky. Tak my zastupujeme lékařskou fakultu tady Univerzity Karlovy. Může se u nás vlastně vyzkoušet kardiopulmonální resuscitaci, což je vlastně takový to nejzákladnější, co by každý občan měl svým způsobem umět, kor teda řidiči, protože to samozřejmě nesmírně důležitý úkon, život zachraňující. Víceméně učíme jenom tuhletu část, je tam samozřejmě spoustu dalších úkonů, který k první pomoci patří, jako krvácení, epileptický záchvaty a spoustu dalších věcí, ale v první řadě je právě důležitý umět tu resuscitaci, kterou tady jako v podstatě kohokoliv naučíme. Nabídka škol představila rozmanité prezentace, například přípravu kapslí jako lékových forem, střelecký trenažer nebo řešení starých asijských hlavolamů. Návštěvníci u stánku farmaceutické fakulty poznávali i léčivé byliny. Tak tady právě se můžou návštěvníci seznámit s různými léčivými rostlinami, protože studium botaniky je právě jeden ze stěžejních předmětů výuky. Je potřeba v lékárně znát využití těch léčivých rostlin, protože v praxi se s nimi člověk setká opravdu často. Mně to přijde jako dobrý v tom, že pak vidíte, co tam dělají a takhle. Kromě nezvyklých akademických úkolů byly na programu i koncerty.